Audioberg uvádí Johana Fundová Hezký, ale narovnej se! Duben 2000 Aneta. Podívám se na svoje digitálky. 13.37, respektive 13.37.24, protože hodinky ukazují přesný čas včetně vteřin. Dostala se mi na konci ledna k 11. narozeninám a měla jsem z nich děsnou radost. Holky ve třídě mi sice tvrdí, že digitální hodinky jsou spíš pro kluky, ale mně je to jedno. Filip, starší brácha, je dostal k Vánocům a já jsem si je od té chvíle přála taky. Strašně mě baví na nich kontrolovat čas. Povyhrnout si rukáv, podívat se, kolik je hodin a připadat se přitom neskutečně dospěle. Digitálky totiž nejsou pro žádný malý holky. Každý den, když po škole čekám na autobus, doufám, že se mě někdo zeptá, kolik je hodin. Dobrý den, slečno, řeknete mi prosím, přesný čas. Vyhrnu rukáv. Podívám se na hodinky a trochu přitom nakloním ruku, aby bylo jasný, že nemám žádný obyčejný ručičkový. A oznámím čas na vteřinu přesně. 13 hodin, 37 minut, 24 sekund. Jenže to se zatím nestalo. Na zastávce dneska stojí sedm lidí, ale nikoho nezajímá, kolik je. I tak si rukáv trochu povytáhnu, kdyby přece jen náhodou. V tu chvíli se ale ozve skřípění brzd, což znamená jediný. Autobus je už za rohem. Za pár vteřin přijede do zastávky, zabrzdí a než otevře dveře vždycky udělá takový zvuk, který mi připomíná zafunění nějakého obřího zvířete. Je jasný, že vevnitř se na čas taky nikdo ptát nebude, protože hodiny tam jsou a dokonce taky digitální, hned za řidičem. Ačkoliv teda ukazují jen minuty, ne vteřiny jako moje hodinky. Mířím k okýnku a doufám, že si vedle mě nikdo nesedne. A Hlavně žádnej důchodce. 124 totiž odpoledne jezdí strašně moc starých lidí, kteří nechtějí sedět u okna, protože jsou pomalí, mají milion tašek a chtějí kvůli tomu být co nejblíž dveřím. Jenže já to nesnáším. Mám potom strach, že když si vedle mě nějaký důchodce sedne, tak to budu já, kdo nestačí vystoupit, protože tý bábě nebo dětkovi bude zase hrozně dlouho trvat, než dá pryč všechny ty svoje tašky a holé a další věci jak ho mám v té rychlosti jako překročit. Takže když si vedle mě přece jen důchodce sedne, tak ho pro jistotu začnu překračovat už o zastávku dřív, než je ryšánka, což je moje zastávka, abych to stihla a mohla prostě v klidu a včas vystoupit. Ale to pak na mě zase všichni v autobuse koukají a určitě si říkají, proč už stojím dopředu, takže když se to tak stane, tak radši vystoupím rovnou o zastávku dřív. Tyhle starí lidi totiž nemají nic jiného na starost, než sledovat ostatní. Kdyby se aspoň zeptali, kolik je hodin. Ale ne, oni jen zírají a překážejí staškama a holí to je všechno, co umí. Když neprší, tak mi tolik nevadí vystoupit dřív, aspoň se projdu. Horší to ale je, když je zima. Máma mi kupuje samý tlustý svetry, ze kterých mi elektrizují vlasy, a to nesnáším snad ještě víc než důchodce. Vlasy se mi pak přilepí na obličej a zároveň lítají kolem hlavy a nejde s tím nic dělat. Jedině, kdybych měla po ruce vodu a mohla je trochu namočit, ale to pomůže stejně jen na chvíli. Takže radši svetr nenosím vůbec. Schovám ho do batohu a přestričko si na cestu ze školy nandám jen bundu. Jenže když pak musím mít zastávku navíc pěšky jenom v bundě bez svetru, tak to už mi je celkem zima a v duchu si říkám, že jsem radši měla sedět a toho duchoce s taškama zkusit rychle překročit až normálně na ryšánce. Když je hezky, tak si cestu pěšky užívám. Domu i tak dorazím maximálně ve čtvrt na tři a divoký anděl, moje nejoblíbenější telenovela, začíná až v půl třetí, takže ji v pohodě stíhám. Teda pokud není čtvrtek a nemusím mít na kreslení. To pak stíhám jen půlku, protože kreslení začíná ve tři, jenže cesta trvá skoro 20 minut. Problém je, že druhá půlka dílu je vždycky zajímavější a úplně nejnapínavější je samozřejmě konec. Ve škole si další den všechny holky povídají o tom, jak to včera skončilo. Takže já pak musím předstírat, že jsem viděla celý díl, nadšeně se smát a přikyvovat, když Nela se Zuzkou probírají, jak to dneska asi bude pokračovat. Byl by trapas, kdybych přiznala, že jsem musela nakreslení. Zuzka totiž na žádný kroužky chodit nemusí. A Nela má sice dvakrát týdně kytaru, ale až od pěti, takže všechny dobré seriály odpoledne stíhá. Já kromě kreslení musím chodit ještě na flétnu a na tenis. V poslední době chodím na kreslení pozdě skoro pořád. Chci totiž vědět, jestli Ivo s už konečně začne chodit. Ale oni se stejně většinou ani nepolíbí. Jen k sobě nakloní hlavu, díl skončí v tom nejlepším a ozve se závěrečná znělka, aby se diváci těšili na pokračování. Když takhle zůstanu doma, abych díl viděla až do konce, musím potom půlku cesty nakreslení utíkat a přitom vymyslet, proč jdu pozdě. Naštěstí mě často napadne nějaká výmluva. Třeba, že mi utekl pes, nebo že se nám ve škole protáhla odpoledka. Učitelce na kreslení to není divný. Nijak se nevyptává a nešťourá do toho, že žádný obsa ve skutečnosti nemám a že odpoledky v pátý třídě nejsou. Vždyť přece bývají až od druhého stupně, to ví každý. Dneska ale kreslení nemám. Až tenis od půl pátý. Navíc vedle mě nesedí žádný důchodce. A zítra už je čtvrtek. To jsou jen dva dny do víkendu. Prostě paráda. Protože je hezky, tak si řeknu, že bych stejně mohla vystoupit o zastávku dřív a jít domů svou oblíbenou cestou. Kolem takových barevných rodinných domků, který vypadají jak z kresleného seriálu. Cestou obvykle zazvoním na pár zvonků. Rychle trochu pouteču, ale pak jdu schválně pomalu a dělám, že jsem to nebyla já. Je to super trik, který jsem sama vymyslela. Kdyby někdo z okna viděl utíkající holku, tak mu hned bude jasný, že zvonila ona. Ale když uvidí holku, která jde pomalu, tak ho ani nenapadne, že bych to mohla být já. A navíc Teď s těma digitálkama stejně už vypadám dospělé, takže by si to ani nikdo myslet nemohl, protože člověk s digitálkama je už dost starý na to, aby dělal tyhle hlouposti. Vystoupím dřív, ale tentokrát zazvoním jen na dva zvonky. Nemám na to dneska moc náladu. Radši se chci zastavit v obchodě, kde si koupím zmrzku. Jestli si někdy připadám ještě víc dospěle než s digitálkama, tak je to právě v sámošce, když jdu sama a mám v kapse svoje vlastní peníze. Dneska se už od velký přestávky těším na to, že si koupím nanuk kaktus. Je totiž takový ten první opravdový jarní den, kdy je hezký a vy ani nemusíte mít bundu. Já ji teda mám, ale rozepnutou, protože na sobě nemám ten kousovej svetr. Ale bez bundy i svetru by mi asi už trochu byla zima. Na kaktusu mám nejradši horní část. Zelenou polevu, která má v sobě praskací kousky, který v puse dělají legrační zvuk. Kaktus chutná podobně jako dvoubarevný vodový nanuky z Family Frostu. Ale má navíc právě tu polevu, která najednou celý tý vodovce, jak snelou říkáme vodovým nanukům, dává jiný rozměr. Doma většinou neříkám, že jsem si odpokoupila nanuk. Protože proč taky? Se svým kapesným si můžu dělat, co chci. Většinou ho utratím buď v tomhle obchodě, anebo ve školním bufetu, který je ve druhém patře, v bývalém kabinetu. Otevřeli ho teprve letos a prodávají v něm různé sušenky, bombóny, ale i takový ty sladkosti, co mývají v cukrárnách. Třeba UFO z jedlého papíru, uvnitř kterého je sladko sladkokyselý prášek. Kromě sladkostí mají i obložený housky, ale ty jsem si nikdy nekoupila, protože o přestávkách mývám většinou chuť na sladký. Housky si tam kupují kluci z druhého stupně o velký přestávce nebo odpoledne. Když má teda bufet ještě otevřeno, v pátek totiž zavírají už před obědem. Taky s Nalou občas utrácíme peníze za kolu z automatu, který jsou ve škole dva. Jeden je v prvním patře a druhý ve čtvrtým. Vždycky si pak sedneme na schody a to je taky moment, kdy si připadáme dospěle, protože pít kolu rovnou z lahve, anebo ještě líp, z plechovky, to je prostě hustý. Nejlepší je, když sedíme na schodech, pijeme kolu z plechovky a jdou kolem kluci z druhého stupně a kouknou se na nás. Vždycky si s Nelou říkáme, že snad ani nemůžou uhodnout, že jsme teprve v pátý je. Někdy, když kolu vypiju rychle, mám takovej ten divný pocit v rukou, ale ten za 15 minut zmizí a je mi zase dobře, takže to za to stejně stojí. Nejhorší ale je, když vám automat sežere dvacku, kterou do něj hodíte. Děje se to jen u 20 korun. Aspoň si to s holkama myslíme, protože u 10 koruny ani pěti koruny se nám to zatím ještě nikdy nestalo. Vy si pak můžete jít stěžovat v třídní nebo učitelce, která má dozor, ale ty s tím stejně nic nenadělají, takže vám nezbyne, než se na to vykašlat a smířit se s tím, že jste přišli od vacku, což je ještě o pět korun víc, než by stála jedna půl litrovka koli. Letos se mi to stalo už třikrát a nele dvakrát. Kolu sice občas prodávají i v bufetu, ale to je nuda, protože není vychlazená a vůbec prostě není tak dobrá, jako když si ji koupíte v automatu. Ten bufet si otevřeli dvě učitelky, který učí na druhém stupni. Jedna matiku a tělák, druhá zemák. Prodávají v něm, když mají zrovna volno. Asi si chtějí něco přivědělat, nevím. Ale působí divně, když na vás jednu přestávku na chodbě žvou, ať neběháte, a druhou přestávku se vás z bufetu ptají, co to bude. Když jsem o bufetu vyprávěla doma, tak rodiče byli celkem naštvaní a říkali, že učitelky mají učit a ne prodávat dětem pitomosti. Kromě sladkostí, obložených housek a coca coly taky prodávají i nějaký věci z keramiky. Hrníčky a tak. Jedna z těch dvou učitelek totiž po škole vede keramický kroužek. Jenže, kdo by si o přestávce jen tak kupoval hrníček? Koupila jsem ho jenom jednou, mám mě k Vánocům. Připadalo mi to totiž jako dobrý nápad. Konec konců, co jinýho bych jí měla dát? Byl glazurovaný a stál skoro 90 korun. Jenže ona se ho pak ani nikam nevystavila, Nejdřív se sice tvářila nadšeně a ptala se mě, jestli jsme ho vyráběli během výtvarky. Tak jsem jí řekla, že ne, že je koupený v bufetu. A máma pak už nadšená nebyla vůbec. Zastrčila ho dozadu do skřínky a řekla mi, že příště bude radši, když jí takovejhle hrníček vytvořím sama. Mně to bylo celkem jedno. Stejně bych takový hrníček udělat nedovedla. A o pracovní výchově ani o výtvarce jsme nikdy nic z keramiky nedělali. Líto mi ale bylo těch 90 korun, za který by se bejvalo dalo pořídit 9 plechovek koli. Když tak přemýšlím nad bufetem, napadne mě, jestli nějaký bude i na Gimplu. V září totiž odcházím na osmiletý gymnázium, takže jsem tu poslední dva měsíce. Moc se ale netěším, protože se pak budu s Nelou výdat jen odpoledne a už si nebudeme moc společně o přestávce sednout na schody, popíjet kolu z plechovky, čekat, až kolem půjdou kluci z druhého stupně a dělat ve škole společně všechny tyhle věci, které nás baví. Já vlastně druhý stupeň vůbec nezažiju, protože na Gameplu půjdu do Primy, takže budu zase nejmladší. Celých pět let jsem se těšila, až budu na druhém stupni a budu se spatra koukat na prvňáky a na druháky. Místo toho se ale budou zase spatra koukat na mě. A to dokonce mnohem starší lidi, protože v oktávě jim je už osmnáct, některým dokonce devatenáct, tyjo. To už jsou šíleně dospělí. A můžou si dělat, co chtějí. Rodiče jim do ničeho nemluví. Můžou vykoupit třeba půlku bufetu, pít kolu k snídani, prostě cokoliv, protože jim nikdo nic nezakazuje. Nemusí chodit na žádný kreslení nebo na flétnu. A omluvenky si píšou sami. To musí být super! Jediný, na co se na Gimplu těším, je mobil. Táta mi totiž slíbil, že když budu mít na prvním vysvědčení dobrý známky, tak mi ho koupí. Nejdřív jsem chtěla Alcatel, protože má parádní tvar, malou anténku a Jirka ze 6. má a všichni mu ho závidí. Jenže můj táta má Nokia, na který občas můžu hrát hada a to mě strašně baví. Takže jsem se rozhodla, že Nokia bude lepší. Dán, který sedí v poslední řadě, byl první ve třídě s vlastním telefonem. Dostal ho na podzim po tátovi. Teď už má mobil i Vojta a Zuzka. Ve škole by ho sice správně měli vypínat, ale stejně to nedělají. Jen ho daj na potichu. Nejhorší je, že z té nové školy asi nebudu odpoledne stíhat seriály, protože tam jsou skoro každý den odpoledky. A navíc mi to potrvá domů díl. Říkala jsem to mámě, jenže jí to vůbec nezajímalo. Odpověděla mi, jestli jsem se jako nezbláznila, že řeším seriály a ať takovou blbostrači vůbec neříkám tátovi. Ne, to jsem se fakt nezbláznila. Ta nová škola je úplně jinde než tahle takže budu cestou domů přestupovat, což teď nemusím. Budu muset jet autobusem nejdřív na nemocnici Krč a tam přestoupit na jiný. Ono jde přestoupit i na Kačerově, jenže máma nechce, abych přestupovala tam, protože na Kačerově se na druhou stranu silnice dá dostat jedině podchodem a to jí děsí. Ne, aby tě to Anetko napadlo, přestupovat budeš po každý u nemocnice, slyšíš mě? Jasně, že jsem tě slyšela, když mi to říkáš asi po 100 57. mami. Tak rozumíš mi? Ne. Mámu tahle odpověď strašně vytočila a začala na mě ječet, že jestli někdy zjistí, že chodím pod chodem, tak žádný mobil nedostanu. To mě celkem vyděsilo, protože já mobil fakt chci. Tak jsem jí slíbila, že přestupovat budu jedině u nemocnice. Takže si musím dávat pozor, aby to nezjistila. Je hrozně háklivá na to, když chodím někam sama a pořád se o mě bojí. Před dvěma lety se u nás ve škole ztratil jeden kluk, Honza Nejedlý. Byl z vedlejší třídy z Bčka. Já jsem se s ním nekamarádila, znala jsem ho jen od vidění. Ale Mirek ze třídy s ním po škole chodil na fotbal. Ztratil se jednou odpoledne dole v Podolí, kdy šel ke kamarádovi hrát počítačové hry. Bylo to tehdy každý den ve zprávách a všude v novinách. Jenže se do dneška nenašel. Asi měsíc potom, co se to stalo, jsme jednou Nellou zahlídli jeho rodiče ve škole. Šli po chodbě s ředitelem a jeho máma měla úplně rudý oči a propadlí tváře. Vypadala jak z nějakého hororu, nebo z akt X, na který se občas s Filipem tajně koukáme. Zároveň jsem se na ní ale nemohla přestat dívat. Já bych nepoznala, že to jsou oni. Ale seděli jsme ten den na obědě s Mirkem a on říkal, že mají dneska do školy dorazit vyzvednout si Honzovi věci, jako třeba sešity, obličení na tělák a tenisky. Nala do mě pak na chodbě štouchla. Koukej, to je ta jeho máma. Prý viděla včera ve zprávách. Moji rodiče byli v té době strašně vystrašený. Máma mě radši začala každý den ze školy vyzvedávat a když mě odvedla domů, vrátila se do práce. Ale měli to taky ostatní spolužáci ve třídě docela se to řešilo. A pak do školy přišla i nějaká ženská, která nám vyprávěla, jak se máme chovat, když na nás na ulici začne mluvit někdo cizí a bude nám něco nabízet. Nikoho to moc nezajímalo a mrázová naše třídní na nás furt křičela, ať dáváme pozor, jenže byla poslední hodina a navíc pátek, takže jsme se už těšili domů. Nemocnice Krč je hlavně naprosto nejnudnější zastávka, na který se nedá nic dělat. Stojí tam trafika a budka, kde prodávají hranolky. A pak je vedle ještě jedna menší trafika a stánek s kytkama, ale to je tak všechno. Jinak tam vůbec nic není. Minulej týden jsme to tam totiž důkladně proskoumali s Nelou. V pátek po škole jsme se jeli podívat na nemocnici Krč a potom i na Kačerov. Kdyby se to dozvěděla máma, tak mě zabije. Nejdřív jsem Nele ukázala, kam budu chodit do školy a na cestě zpátky jsme vystoupili u nemocnice. Dali jsme si na půl hranolky s tatarkou a pak jsme se popovezli jednu zastávku autobusem na Kačerov. A to je fakt mnohem zábavnější místo, protože tam jezdí metro. Dokonce tam prodávají i párky v rohlíku. Rovnou jsme si s Nelou každá jeden koupili. Já s hořčicí i s kečupem, tuhle kombinaci mám nejradši, ale vždycky si to stydím říct, protože se bojím, že prodavačka bude naštvaná, když budu chtít oboje. Ale tehdy, když vedle mě stála Nela, jsem si řekla o obojí, protože jsem se před ní chtěla ukázat, že jsem hustá. Kromě párku v rohlíku je vedle ještě jeden stánek s jídlem, ale ten nás moc nelákal. Měli nějaký hamburgery, ne takový jako v mykáči, ale takový jakože domácí, vypadaly prostě divně. Pak tam stojí taky velká čtvercová fontána, úplně jiná než takový ty starý kulatý fontány na náměstích. Sice z ní neteče voda a je plná odpadků, ale to nevadí, protože se dá vylézt na její okraj a obcházet ji dokola, když na ní teda nikdo nesedí. S nelou jsme ji obešli snad 15 patnáctkrát. To na nemocnici Krč může člověk leda tak stát pod přístřežkem a čekat na autobus, což je děsná nuda. Na Kačerově je i malá sámoška a celkově se tam prostě dá dělat mnohem víc zábavných věcí. Dokonce ani ten podchod není tak strašidelný, jak máma tvrdila. Snelou jsme tam šli a nikdo divnej v něm nebyl. Akorát to tam smrdělo a byla v něm celkem tma, tak jsme si chvíli prohlíželi na obrázky, který nás za pár minut přestali bavit. Vůbec to nebylo tak dobrodružný, jak jsme si představovali. Je to prostě obyčejný smradlavý podchod, takže nechápu, proč z něj máma dělá takový haló. A stejně o tom doma říct nemůžu. Budu muset předstírat, že jsem na Kačerově ještě nikdy nebyla. Máma by se zbláznila, jak kvůli tomu podchodu, tak i kvůli chození po fontáně párek v rohlíku by byl asi jedno. Ale stejně by a ještě bych příští rok nedostala mobil. V tuhle chvíli ještě netuším, že podchodem nakonec budu od září chodit tajně skoro každý den. Ani to, že hned v primě si při obcházení fontány zlomím ruku a máma na mě bude kvůli tomu strašně křičet. Párek v rohlíku si budu kupovat nejméně dvakrát týdně, a o pár let později se na Kačerově taky poprvý opiju, když si v té sámošce se spolužákama koupíme láhev, vaječňáku a griotku. Na Kačerově si taky v sekundě poprvý koupím cigarety a prodavač se mi bude smát, protože mu budu tvrdit, že chci Spartky. Nebudu totiž tušit, že Sparty a Startky jsou dvě různé značky. A nemocnice Krč? Tam budu přestupovat jedině, když dostanu chuť na hranolky a nebo když bude hodně pršet. Teď ale nic z toho ještě nevím a jsem z Gimplu celkem nervózní. Máma se mi snažila namluvit, že si určitě rychle najdu nový kamarády a že to celkově bude lepší než základka. Jenže já jsem si během přijímaček všimla, že tam nemají ani automat na kolu, protože je to dost malá škola. Prý rodinnýho typu, říká máma. Takže od září už žádný limonády a možná ani... Krištof. Mirek mi poklepe na rameno a podá mi několikrát přeložený papírek. Od Petra. Pošeptá mi do ucha tak, aby ho mrázová neslyšela. Ona totiž slyší snad úplně všechno, takže si při testech nebo zkoušení nemůžeme radit. Na druhou stranu ale blbě vidí, takže když si vyrobíme tahák, tak si ho skoro nikdy nevšimne. Já si ho většinou píšu na ruku a Mirek, který sedí vedle mě, si ho dává do penálu. Má totiž takovej velký třípatrovej, takže si většinou tahák schová do prostředního patra tak, aby koukal jenom kousek. Ten si pak případně povytáhne. Mně taháky na ruce vyhovujou. Akorát předtím musím sehnat propisku, která dobře píše. A nebo fix. ale ten jde zase špatně umejt. A člověk pak musí ruku dlouho drhnout mejdlem. Tady ve třídě máme mejdlo nad umyvadlem v takový síťce, což nesnáším. Je totiž vždycky celá ulepená a olezlá protože ji podle mě vyměňují jen na začátku školního roku nebo novýho pololetí. Rozbalím papírek se vzkazem. Půjdeš s náma dneska odpohrát pohrát Pogy? Sra ve tři u Dana. Je mi hned jasný, že Pogy hrát nepůjdu. Žádný už totiž nemám. Teda, mám asi čtyři, kterými mi zbyly z minulý hry, ale to bych se strapnil snad ještě víc, protože Dan má celý dvě plný tuby a do každý se jich vejde asi padesát. Já jsem před dvěma týdnama většinu prohrál. Ptal jsem se mámy, jestli mi koupí aspoň jedno nový balení, kde jich je deset, ale prej na tyhle blbosti nemá peníze. Táty se ptát nechci, stejně jsem ho naposledy viděl před dvěma měsícema, v únoru. Jsme domluvení, že se budeme výdat jednou za dva týdny, ale v březnu tvrdil, že je nemocný a nepřijel do konce, ani když měl jenda narozeniny. První víkend v Dubnu se neozval vůbec. Před pár dny zavolal a řekl, že se uvidíme v sobotu, že si nás vyzvedne dopoledne v 10 hodin před domem. Tak se ona ty pogy možná přece jen zkusím zeptat. Nemůžu, odpoledne máme návštěvu, tak příště. Napíšu na papírek, dvakrát ho přeložím, až je z něj malý čtvereček a podám ho zpátky Mirkovi, aby ho poslal Petrovi. Ten si mou odpověď přečte, ale ani se na mě neotočí, papírek zmuchlá a hodí ho na zem pod sebe. Něco zašeptá Danovi a ten se zasměje. Čemu se to smějete, pánové? Ozve se najednou mrázová a podívá se směrem k našim lavicím. No já se chci taky pobavit. Mlčím. Mirek, Petr i Dan taky. Otočím se na Petra a ten kopne do schozeného papírku s mou odpovědí, který tak letí přes půl třídy až k oknům. Mrázová se vrátí zpátky k tabuli. Jakmile zazvoní, tak se všichni předbíhají, kdo bude dřív na chodbě, protože je poslední hodina. Na oběd se vykašlu. A protože je dneska venku hezky, tak si všatně strčím bundu do baťohu a na cestu si nechám jenom mikinu. Bydlím jenom pár minut od školy, takže bych to zvládnul i v tričku. Je výhoda bydlet takhle blízko, protože když si něco zapomenu, můžu se proto vrátit domů a za chvíli jsem zpátky ve škole. Jednou jsem si doma nechal dokonce celý baťoch. Mrázová se mě ptala, jak se mi to mohlo stát, ale já nevěděl. Možná, že kdybych bydlel dál, tak se mi to nestane. Tak jsem rychle běžel domů, kde už za dveřma do bytu stála máma, v ruce držela můj baťoch a usmívala se. Že ty jsi to něco zapomněl. Já se taky smál a byla to nakonec hrozně fajn chvíle. Teď už se ani nevybavím, když se máma naposled takhle usmívala. Předtím, než od nás táta na podzim odešel, tak se pořád hádali, snad každý den. Vždycky mě to v noci vzbudilo a pak jsem hrozně dlouho nemohl usnout, protože jsem přemýšlel nad tím, jaký to bude, až od nás odejde. Oni o tom sice nemluvili, ale mně to bylo jasný. Jakmile se rodiče začnou hádat, tak to většinou skončí tak, že se rozvedou. Mirek má rozvedení rodiče a říkal, že přesně takhle to začalo u nich, že na sebe jeho rodiče pořád ječeli. A většinou to projbejvá táta, kdo se odstěhuje pryč. Takže když se ty hádky opakovaly skoro každý večer, tak jsem začal přemýšlet, jak často si mě asi budou střídat, jestli si třeba táta pořídí byt někde blízko nás. Napadlo mě, že by to bylo super, protože bych si pak mohl vybírat, jestli budu jeden večer u mámy a druhý třeba u táty. Čím častěji jsem si to ale představoval, tím víc mi to bylo líto. Co když si mezi nima budu muset vybrat? Jak to budu moc tomu druhému udělat? Říkal jsem si, že máma je sice občas otravná, třeba když hned po příchodu z práce chce, aby jsme si šli s Jendou udělat úkoly. Ale bylo by jí určitě hrozně líto, kdyby jsme s ní nebydleli. Vždycky, když jedeme na víkend k babičce do mělníka, tak pak v neděli říká, jak se jí hrozně stýskalo a že ten víkend trval snad měsíc a že už nás nikdy pryč nepošle. Ale státou je zas často legrace. Když jsme s ním sami doma, můžeme dělat věci, který máma nerada vidí. Třeba si dát lžíci samotního granka bez mlíka. A tátovi to je jedno. On se vždycky směje a ochutná taky. Jednou se rodiče výjimečně večer nehádali. Jen při večeři, ale máma pak šla brzo spát a táta se díval na televizi a vypnul ji až chvíli před půlnocí. Slyšel jsem to, protože puštěná televize je slyšet až k nám do pokoje. Ale na to jsem zvyklý, takže mi to nevadí. Ten večer jsem nemohl usnout, protože jsem zase přemýšlel, jaký to bude, až zůstaneme doma bez státy. Bylo mi z té představy strašně smutno, snad jako nikdy předtím. A jak mi to bylo tolik líto, tak jsem tehdy šel za nima do ložnice a lehnul jsem si mezi ně. Oba se vzbudili, protože naposledy jsem takhle k ním do postele přišel, když jsem byl o dost mladší. Když jsem ležel mezi nima. Nevěděl jsem, ke komu se otočit čelem a ke komu zády, protože je mám rád oba dva stejně. Nakonec jsem se ale otočil k tátovi, protože mi v tu chvíli přišlo, že ho tím třeba udržím doma. Když uvidí, že ho mám tolik rád, tak se přestane s mámou hádat a všechno zase bude dobrý. Jenže ani ne za měsíc, na začátku prosince, se táta fakt odstěhoval. Od té doby spí máma v ložnici sama a já někdy přemýšlím nad tím, jestli jí to tehdy bylo líto, že jsem se otočil k tátovi a ne k ní. Jenže já to tak nemyslel, chtěl jsem jí pomoct. A stejně to k ničemu nebylo. Jakmile se táta odstěhoval, najednou to doma bylo hrozně divný. Nikdo se sice nehádal, jenže máma místo toho furt jen brečela a přestala vařit večeře. Přitom předtím jsme večeřili každý den dohromady. Začala nám ráno dávat peníze, ať si něco na večer koupíme. Většinou si kupuju sírový rohlík nebo tousty a někdy taky mraženou pizzu. Nakupuju i pro jendu, protože nám máma dává peníze dohromady, ale já jsem starší, tak to mám na starost. Když máma přijde z práce, tak už jsme většinou najedení a ona si jde rovnou lehnout a ani se neptá, jestli máme hotový úkoly. Je jí z ničeho nic, všechno úplně jedno. Pár dnů před Vánocema jsem si všimnul, že je v předsíni ještě pořád pověšený tátu v černý svetr. Hrozně mi ho najednou připomněl, protože vonil úplně jako on. Čuchal jsem k němu a připadalo mi, jako by tam táta zase byl, jako by se s mámou nikdy nehádali a on se pryč vůbec neodstěhoval. Šel jsem si sednout na sedačku, pustil jsem si televizi a tím svetrem jsem se přikryl. Vánoce jsem měl vždycky rád a na začátku prosince jsme pokaždý pověsili na zábradlí našeho balkónu světýlka, který byly vidět z celé ulice. Každý, kdo šel kolem našeho domu, si jich musel všimnout. Táta vždycky před Vánocema koupil vysoký strom, který jsme doma měli třeba až do půlky ledna. Máma nám každý rok na tři krále říkala, že už je nejvyšší čas ho odstrojit. Táta ji ale po každý přemluvil, že má atmosféru se stromečkem rád a ať ho tam nechá. A ona ho vážně vždycky ještě několik dnů nechala ozdobený. Když jsem ležel pod tím svetrem, tak mi připadalo, jako by to zas byla přesně tahle předvánoční atmosféra, kterou mám tak rád. Začal jsem přemýšlet, co asi dostanu za dárky, jestli aspoň na štědrý večer budeme zase všichni dohromady. Celý mi to přišlo na chvilku tak moc opravdový, že jsem dokonce vyběhnul na balkón, protože bych se vsadil, že tam budou svítit světílka a že náš balkón zase bude ten nejvánočnější balkon v ulici. Jenže tam žádný světlka nevysely, byla tma a zima, Nikde nikdo a šla mi pára od pusy. Otočil jsem se a vrátil se zpátky do pokoje, kde v televizi běžely reklamy. Jinak bylo všude v bytě zhasnuto a působilo to, jako by žádný Vánoce letos ani bejt neměli. Vypnul jsem televizi a schoval svetr do svý skříně, protože jsem si najednou uvědomil, že to je jediná věc, díky které se aspoň na chvíli můžu vrátit do doby, kdy tu táta ještě bydlel a byli jsme opravdová rodina. Samotní Vánoce byly mizerný. Páta si nás dopoledne na štědrý den vyzvednul před domem a šli jsme na procházku směrem k Vyšehradu. Myslel jsem, že půjdeme k němu domů, ale říkal, že by se to prej nehodilo, tak jsme se celou dobu jen procházeli podél Vltavy. Na ulicích ležely zbytky sněhu, takovýho toho špinavýho, kdy už ani moc nerozeznáte, jestli je to sníh nebo bláto. Tak se z něj už ani nedalo nic stavět, nebo se aspoň koulovat. Táta pak navrhnul, že si zajdeme někam sednout na čaj, jenže nemohl najít nic otevřeného, kromě jedné hospody, ale o tý řekl, že do ní rozhodně nepůjdeme, protože tam prej chodí ožralové. Tak jsme šli zpátky domů. Když už jsme byli u nás v ulici, tak nám dal dva dárky. Hrozně špatně zabalený. Protože u nás dárky vždycky balila máma. A i když nějaký z nich měli být jako od táty, tak já stejně věděl, že je zabalila ona. Protože jí to jde dobře umí na mašlích udělat hezký kudrlinky. Táta nám popřál hezký Vánoce a ani nás nedoprovodil až před dům. Jen řekl, že se uvidíme v lednu a ať mezi tím nezlobíme. Když jsme se vrátili do bytu, už u nás byla babička. Stála v kuchyni a připravovala kotlety na řízky. Tak co, kluci, jaký to státou bylo? Ale ani nečekala na odpověď a začala maso naklepávat. Místo stromu jsme tentokrát měli jen nějakou velkou větev, kterou přivezla, protože jí máma do telefonu řekla, že nemáme vánoční stromek. Vysel na ní pár ozdob a byla položená ve starožitní váze v obejváku, kterou máma nikdy nepoužívá. Vždycky stojí nahoře na skříni a nikdy jsem si nevšimnul, že by do ní něco dala. Jenže ta větev neměla s pravým stromem nic společného. Vůbec se mi nelíbila. To jsem babičce taky řekl, ale ona se usmála, to přece není o stromečku, ale o tom, že jsme spolu, Krištofe. Zatímco smažila řízky, tak máma ležela v ložnici a asi zase spala, protože skrz dveře bylo vidět, že má zhasnuto. Šli jsme s Jendou k sobě do pokoje a já jsem si celý odpoledne prohlížel komiksy, který jsem sice četl už asi desetkrát, ale mě to nevadí. Když ten příběh znám, klidně si ho přečtu znova. Pak nás babička najednou zavolala na večeři, ale mnohem dřív, než jsme o Vánocích zvyklí už asi v pět hodin. Ale my přitom na Vánoce nevečeříme normálně dřív než v šest. Kromě stavebnic od táty jsme dostali ještě pár dárků, hlavně od babičky. Ona používá takovej starý, ošklivý balící papír, tak nebylo těžký poznat, že to je od ní. Jenže babička neví, co by jsme si jednou doopravdy chtěli. Tak nám dala knížky. A taky vhs s filmem 101 Dalmatinu, který je tak možná pro Jendu, ale ne pro mě. Mě už tyhle dětské komedie nebaví. Babička zůstala přes noc, spala v obejváku na rozkládací sedačce a další dopoledne odjela autobusem domů do Mělníku. Celý ty vánoční prázdniny byly divný. S Jendou jsme se skoro celou dobu dívali na televizi a má to bylo jedno. Přitom nás jinak o prázdninách nutí, ať společně chodíme na procházky, i když je venku zima, pak, den před Silvestrem, vytáhla ze skříně několik lahví, který státou dostali k narozeninám nebo ke svátku. Vždycky je dávali dozadu do takový vysoký skříně vedle ledničky a většinou si nějakou z nich otevřeli jen na speciální příležitosti, jak máma vždycky říkala. Tentokrát jich ale otevřela hned několik a přitom žádná speciální příležitost nebyla, protože Silvestr byl přece až další den. Na Silvestra vstala až odpoledne, večer načala další lahve a potom už to tak bylo od nového roku skoro každý večer. A to i když už nám začala škola a má mě práce. Vždycky, když přišla večer domů, tak si jednu z těch flašek otevřela a potom, když došli, tak si dokoupila nový. Začala taky chodit spát hrozně brzo, třeba už kolem devátý. A ani nás předtím nekontroluje, jestli už jsme v posteli. Ráno ji někdy musí mít vzbudit, když odcházím do školy, i když dřív to bylo naopak vždycky budila ona mě. Teď od března už je máma doma pořád, protože přestala chodit do práce a většinu dne jenom spí. Když jsem dneska odcházel do školy, tak měla dokonce zamčený dveře do ložnice, takže jsem se s ní ani nemohl.